Ahoj všem, já jsem Svája a vítám vás u videa, kterým budu chtít započít další sérii na mém kanále a tou je Všechno do puntíku. Abych vám to zrychleně vysvětlila, tak je to série o tom, že já vlastně splním všechny svoje reputace, dejme tomu, jelikož díky mé denní rutině jsem zjistila, že prostě ty reputace mi přerůstají přes hlavu a jsou některé věci, které se dají splnit třeba za jeden den. Jelikož už nechci být ta líná prťka, tak jsem se do toho pustila dneska a tuhle sérii začínám doděláváním tokenů ve Forpintě a oslama, nebo donkeys prostě. Zjistila jsem, že osly jsem vůbec nezačala, takže tam jsem dělala úplně od začátku a tokeny jsem dodělávala poslední 2 kapitoly. Takže pokud někdo z vás třeba taky ještě tohleto nemá, což doufám, že všichni máte, protože tohleto je starý jak sesko samo, ale musím říct, že jsem to stihla za jeden den s tím, že potom jsem musela čekat na druhý den, takže za den i za 2 to v pohodě stihnete. A jinak, takhle na začátek se omlouvám, že můj hlas zní takhle, ale bohužel jsem se teďkom potýkala s nemocí, s tím, že ještě mě neopustila, takže zním tak, jak zním, ale v tomhle videu to asi není úplně tak podstatný. V podstatě jenom sledujete, jak sbírám ty tokeny a oslíky. No, myslím si, že obkecávání bylo dost. Já vám budu moc vděčná za jakoukoliv zpětnou vazbu, jak už to u mě znáte, tak vás poprosím o like, komentář a nebo klidně i ten odběr. A myslím si, že se na to můžeme vrhnout, jelikož toho je docela hodně. No a začínáme tím rychlejším, což jsou ty oslíci. Já tady dělám tu první část, jelikož já jsem je nezačala vůbec, jak jsem už zmiňovala, a musím říct, že to byla fakt rychlovka. Já tady můžete vidět, že vždycky jsem se to naklikala na té mapě. Dělala jsem to podle jedné stránky, určitě vám ji dám do popisku, kdybyste si to chtěli udělat stejně jako já. A prostě běháte po mapě a sbíráte donkeys. Jo, tady prostě jenom klikáte v podstatě na mapu a pak klikáte na ty oslíky a to je všechno. Nerozumím tomu, proč tohle zrovna udělaný nemám, protože já jsem koukala, že mám sebraný úplně všechny pavouky v Crescent Moon Village a okolí, ale tohle jsem prostě ani nezačala. Jakože, kdyby mi to mohla mladší Ája Svája vysvětlit, tak bych hrozně za to byla ráda, ale takhle hold jsem musela udělat úplně všechno. Tak jsme našli všechny oslíky, ale tady naše cesta s oslíkama nekončí, jelikož to má i druhou část, kterou jsem teda netušila, že je, ale taky jsem se sepsala souřadnice, takže rovnou vlastně můžeme jít na to. Jo, tak moc jsme jim i řekli, že jsme je teda našli. Aha, tak nic, tak nemůžeme jít rovnou, ale už jako fakt po dlouhý době vidím hodiny, což buď můžu to udělat zítra, nebo bych si kolik stojí přespání. A hlavně, kde se to dělá? Tady někde? Tady? 75 Starcoinů, no tak to si radši počkám do zítřka. Tak tím pádem oslíky máme pro dnešek hotový a vrhnu se na druhou část, což jsou moje tokeny. U tokenů to bylo trošku složitější, ale průběh to mělo úplně stejný. Jo, já jsem si vždycky našla ty souřadnice a potom se to klikla na mapu a prostě běháte úplně
po celý mapě, takže vám to zabere jako díl než ty osíci, protože osíci byly jakoby Harvest Counties a tyhle ty byly všude možně, s tím, že já jsem začala s kapitolou 5, což je ta předposlední a potom jsem se přesunula rovnou na 6, jelikož tam se čekat nemuselo. Ale jak můžete vidět, tak vlastně vlevo dole na obrazovce vidíte číslo vždycky toho tokenu. Jo, když si otevřete vlastně vaše collections, tak tam vidíte číslo toho tokenu, který zrovna berete. No a já jsem to sbírala od konce, protože jsem zjistila, že nějaký tokeny mám. A teď bychom to měli mít hotový. Jo! Yes! Thank God! Takže tímhle jsem dokončila 5. část tokenů a myslím si, že jelikož nemusíme čekat na další den, tak se rovnou vrhnu na tu 6, i když ta bude docela jako těžká, protože to jsou nějaký secret spots. Mám tady sice napsaný souřadnice, ale myslím si, že bude asi jednodušší, když se podíváme na nějaký video. A tak? No a tohle byl teprve oříšek. Já jsem to tentokrát nedělala podle souřadnic, protože v Pandory ty souřadnice nejsou a zároveň i na ostatních místech ty souřadnice vám jsou k ničemu. Ale abych řekla pravdu, tak já jsem v Pandory snad ještě nebyla, anebo si minimálně vůbec nepamatuju žádný questy. A v těch ostatních místech jsem rovněž nebyla. Takže je to docela zajímavý, že tady ty tokeny mě přiměly jít někam, kde si nepamatuju, že bych byla, a nebo jestli tam vůbec byly nějaký questy. Což jako já jsem koukala, který místa na Sesku jsou, který jsem ještě jako pořádně neprozkoumala, o kterých jsem nevěděla, že jako mě to fakt překvapilo. A tam sranda nekončí. Ani nekončila, protože mi prostě ujela tramvaj před nosem. Tak teď jsem zjistila, že celou dobu jsem si myslela, že Alex prostě mám bugnutou a já jsem až teď zjistila, že ona je schovaná tady v tom baráku s mojím main questem, chápete to? Až takhle dump jsem. Takže já si tady udělám main quest. Já než si odevzdám questík, tak si tady rovnou dám další token. Jak jste slyšeli, tak já jsem v minulých videích zmiňovala, že pravděpodobně mám bugnutý hlavní quest, který jsem si myslela, že je bugnutý jako sakra dlouho. Jako sakra dlouho třeba myslím si, že rok. Jo, minimálně možná 2, 3. Protože já jsem prostě nehledala nic na internetu a tady ty tokeny mě nejen, že přiměly koukat na místa, kde jsem nebyla, ale taky mi přiměly prostě najít si ten main quest. Takže jak jsem točila vlastně tady ty tokeny, tak jsem potom šla dělat ten main quest konečně po několika letech. Jinak fakt, pokud tohoto nemáte hotový, tak vám to doporučuji udělat a dodělat, jelikož si myslím, že mi to dalo docela dost XPček a zároveň je to taková aktivita, u který nemusíte přemýšlet. Takže pokud si chcete nějak odpočinout, ale zároveň něco udělat, tak tohle je fakt jedna z těch, kterou vám doporučuji. Máme tady další den, takže se můžeme vrhnout na další oslíky. Tak pokud Pandoria byla oříšek, tak tohle bylo něco úplně jiný odvar. Já jsem nečekala, že se to změní.
ty oslíce, ale potom, když jsem četla na té stránce ty popisky, který máte i vložený teda na obrazovce, tak každý ten oslíček měl nějakou podmínku, kterou byste museli splnit, abyste ho jakoby přilákali k sobě, což mě mega bavilo. Jakože myslela jsem si, že prostě dneska zapnu sesko a hezky to dodělám v klídku, víte co, že prostě ty oslíci včera byly úplně v pohodě, ale teďkon vy jste museli dávat emoty, vy jste si museli koupit nějaký citronový koláč, vy jste prostě museli dělat rejsky, abyste nějaký ty oslíky chytli a to mě mega bavilo. Proč jako takovejhle vestíku nemáme víc? S tím, že teda já o nich možná jenom nevím, jo, ale víte co, to jsem já prostě. Za ty oslíky si myslím, že moc XPček teda nedostáváte, ale pak za ně dostanete oslíka, kterýho si můžete nosit jako peta, což já teda nevyužiju, protože mám toho svýho bobíka, ale myslím si, že je to jako fajn aktivita, protože když neděláte tady tu dvojku, tak tu jedničku vlastně můžete udělat v průběhu, když jako jenom jezdíte po mapě a nemusíte vyloženě vyhledávat, že jo. Což jako je to prostě fajn. Vítejte na konci tohoto videa. Já vám moc děkuju, že jste to dokoukali až do konce. Myslím si, že to nebylo úplně jedno z těch zábavnějších videí, teda doufám, že jsem to udělala nějakým zábavnějším způsobem. Takhle, je to teda zdlouhavý, ale jak jsem říkala na začátku, můžete to stihnout za jeden den a myslím si, že když se prostě nudíte a nemáte co jiného na práci, tak to prostě udělejte a máte to konečně z krku, stejně jako já, která to odkládala několik let, jo, to je starý, fakt jako hodně starý. Takže ještě jednou, jako na začátku, budu moc ráda za každou zpětnou vazbu od vás, ať už mi napíšete jakýkoliv komentář, nebo mi dáte like a odběr. A tím pádem si myslím, že to je pro dnešní video všechno. Já se na vás budu těšit u dalšího videa a mějte se krásně. Pa, pa, pa.